Ahoj, Borčiko, Borčice, já vás tady vítám u dnešního vysílání, kdy konečně jsme měli možnost zakoupit hru Gas Station Simulator, na kterou jsem se těšil, protože jsme si vyzkoušeli e-rading, tak koukneme, jestli budeme moc pokračovat, anebo půjdeme od znova. Tak si to užijte a jdeme na to. To stojí za to. Takže zkusíme pokračovat schválně. Ne, takže budeme muset začít pěkně od začátku. Bohužel nemá to. A jsme tady. Já bych chtěl přejmenovat, kde to? Den 0. OK. Takže levím se zvedá. Když něco držíte, hoďte to pomocí B do koše, aby se zaskórovali. Dobře, tak to zkusíme. Jo. Ale, trefal jsem se. Kolik to bylo, ale? Tak to jsem předtím asi udělal větší. Sakra. No. Než to otevřeme, tak bychom to tady potřebovali trošku povyházet ten bordel. Jo, ale on mě to nenechá teďka. Tak co? Jo, jde to takhle. Tak to jsem akorát udělal bordel tady. Sakra. Ty, já se netrefím ani jedno, jo? Tak 40. Dobrý. Tak to asi nebylo úplně. Tak 50. Ne, tak 60. Tak nic. Tak tam pak naházíme. Ne, ani jedno, ty jo. Jsem vocas. Ty vole, 70. A tady z takové dálky se trefím, jo? Aha, to bylo asi jenom... To jsem se přehodil. No, asi ze mě Michael Jordan nebude. No. Tak to není úplně to, co člověk chce, že jo? Ta, ty vodej toho je. Sakra. Nazdar, nazdar Dave, jak se máš?
Já se mám dobře, protože konečně vyšla tahle hra. Těšil jsem se na ňu. Tak uvidíme, jestli mě bude bavit stejně tak, jako mě bavil ta základní. Takový a la demo verze. 61, prostě se netrefím ani jednou. Ty vole, jsem se trefil po druhý, neklepne, to není možný. No. Teď s tím nic nemáme, ale pak zjistím vlastně všechno, jak jsme to dostali, proč jsme to dostali. Já se mám v poho. No tak to je moc dobře. Já se tady jenom zesedu kvůli hodinu, jenom kvůli sundávání prken, sakra. Byl nejradši, kdybych měl odpadkáč někde tady. Ale ještě? Zapať pambu, tady už nemusím. Ale asi to budu muset ale stejně uklidit, že jo. Sakra, jsem úplně levej. Nevím, jestli tady bude dostávat i... Jestli se tady bude dostávat... i za uklid. Nějaký... plusový body. Takže radši to... radši uklidím, co mu... Ty aspoň něco děláš. Já musel hodinu sedět a poslouchat němčinu. No ty vole. Ale zase na druhou stranu se něco naučíš. Takže... když se člověk může něčemu naučit novýmu, tak jenom dobře. A navíc se to hodí. Ježiš Maria. Tuhle. Teď mi to trochu přijde spíš jako... teď mi to spíš přijde, že to je simulátor uklízení. Tak hodil jsem taky, jo, hodil jsem něco dál. No. Ještě to jak se... no, jsem tam. No. Takže. Sledujte kabel vysokého napětí a najděte způsob, jak ho zapnout. Vidím kabel. Bolí tu kabel, já se jenom mrčnu. Pojď se mi to trošku... nezdá. Ale... stupnice. Uvidíme, jsem to neposral. Tak koukneme se, kde je problém. Tady je problém. To jo, ale půlka školy nechce ruštinu. To je blbý, no. Zajděte telefon v budce před stanicí. No dobře. Jdu na to.
jestli něco. Už to zvedám, už to... Congratulations on your purchase and investment, little nephew. It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it? Yes, I'm a busy person. But, luck would have it, that the land you've purchased once belonged to my father. Since you are not only a potential business partner, but family no less, I'll do my best to help you. I will send you emails on a regular basis, providing you with information on how to handle each part of the business. Do make sure to pay attention. Well, I must head off now. It was pleasant speaking to you again. Good luck. Tak jdeme si přečíst email. Jo, tak na toho strejčka se fakt těším, no. Nechci nic spoilerovat, ti, co tohle vůbec neviděli. Ale uvidíte, co se stane. Zdravíčko, nebo nazdar. Dialekt nebyl nikdy mojí silnou stránkou. To je ale jedno. Právě jsem slyšel, že jsi provedl solidní investici. Musím ale říct, že je mi líto, že jsi kvůli tomu musel prodat své auto. Vždyť jsi mě mohl požádat o půjčku. Dám ti pár tipů a triků. Moje maily budou přicházet pravidelně, takže si je můžeš ukládat podle témat. Musíš tuto stanici uvést do provozu, kdo ví, jak strašně je za ty léta poškozená. Nezapomeň neustále generovat zisk, nejprve oprav palivové čerpadlo. A prozatím si nedělej starosti s penězi, přece jen jsme rodina a rodina si má pomáhat. Jsem tady, abych podal pomocnou ruku. Konec konců jsem muž činu, ne slova. Okay. Nasadí Dominik Bagru, jo, jasně, no. Jo, ale kde máme Bagřík? No, tady je. Já jsem mu dával nějaký jméno a zapomněl jsem ho. Tak jak ti budem říkat? Hold, budeš Bobek asi. Došlo palivo, ty kráva, jsem to úplně zapomněl. Dobře. Najděte způsob, jak doplnit palivo. Jo, Rudy se vlastně jmenuje, no tak jo no. Tak zůstaneš Rudy. Kanister, když říká kanister, pomoc tlačítka na čerpadlo a doplnit ho. Pokud je plný, skrytěte LB, na výčku palivo na jádře mini bagru a palivo se doplní. OK. Já jsem ho nevzal. Nebo vzal? Jo, vzal jsem ho. No. Teď samozřejmě zjistíme, že tam nic není, ne? Plnej, pecka. Tak pojď, Rudy. Dobře, tak takhle ne. Tady máš. Pojď sem. Sakra, to je citlivost, jak kráva. Takže turbo. Tak, a jak to funguje? Počkej.
Pravý tlačítko. Když výfuk z červená, podržte pravý tlačítko, aby motor ochladil přiřád. Zablokuje turbo, aha. No asi ne. Počkat, já bych to třeba... Jo, takhle, aha. Tak to vysypem. Úkol splněn. Když máte čas poslat zákazníky zavřít čerpací stanici, abyste mu mohli soustředit na další povinnosti. No dobře, no. Otevírat nebudu, ne? Tak bych to tady mohl ještě... Tu jsem jako vyčistil, no, pecka. Tak parkoviště bych mohl tady trošku drtit, ne? Tak aspoň máme od každého něco. Může zavřená. Na chumě lidé ale palivo. No tak. Sypem. Tak, pojď. Doufám, že mi to tam nedají znovu, ale... Musím to jako hodně chladit. Doufám, že si pak můžu koupit nějakého... No jasně. Dobře, otevřem... čerpací stanici. To kdybychom mohl přejmenovat, bylo by to pecka, ale to asi nebudu moc. Čerpací stanici můžete kdykoliv otevřít či zavřít. Využijte prostě u spořádání čerpací stanice nebo k jiným činnostem, které ne... Hned vedle pak je tlačítko, které restartuje dopravní provoz. Varování, toto restartuje všechny auta a zákazníky. Jo, takhle. No tak to nechci, to je jako asi kdyby byl nějaký průser. Doplňte palivové zásoby pomocí počítače. Dodávky po té palivo následuje to zvolené množství. Takže. Pardon. Sakra. Ale mini bugger. To nebudu, nebudem to číst. To jsem zvládl. Dodávka, OK. Takže dodávka paliva. Vaše... Cože?
je menší než 100 jednotek, aha. O to ty své dovednosti na arkádě zatímco betečka na... Jo, tak já jdeme. Jdeme si zajezdit. Ty jo, no. Posledně to bylo úplně na hovno. To ježdění, tak uvidíme, jak to bude. Versi autíčko, proskok. Jo, ale skákat nebudu, protože... Jaký turbo? Ty vole. Dobře. Skok byl jenom, když bych byl otočený, mám takový pocit. Ježiš, já jsem úplně levej. No, už jsem dlouho nehrál žádnou závodní hru. Přes VASD. No, už je to trošku lepší. Jo, jasně, no. A já tam vidím, že se mám vrátit a co mám dělat. No, tak asi Colin McRae ze mě určitě nebude. No, už mi to tam... Už mi to dávkuje, palivo. Co? Ježíš Maria. Vstoupím. Jo, on sám jede, jo? Jdeme. Mě tam tankuje, to je dobře. Jo, kova pěkná kára. Jo, ale já si to musím otočit, že jo? No. To už je pro mě zákazníka. Jdem na to. Nazar. Tankování. Kopte. Zvýšíte rychlost. Tak, kolik chceš? Jo, díky. Kupte si pytel na odpadky. Pecka. Náhradí. Zdarma. To je dobrý vědět. Pytel na odpadky. Tečko. Nazbíráme tam kraviny. Aha. Koukám, že už je to plný. Takový bordel tady. Hele. Skrčit si nemůžu. Musím si tady dělat pořádný pořádek. Ale jak se dostat tam? Ne. Prostě se tam nedostanu.
Ty vole, jo, šlo to. Flaška. Dobře, no. Pak budu muset ještě objednat borce na popelnice, když už to tady mám takhle. Hezky, já se taky umím trefit. No. Tak kde mám ty pytle? Všechno hodíme do hajzlu. Hodiny bych si tam možná nechal. Vím posledně, že mi to nestačilo, všechny ty věci. Úkol splněn. Hele, mám tam porce. Rychle, pojď. To je málo nebo moc? Musím vždycky sledovat, jestli někdo přijede nebo ne. To ani nevím, jestli tady byl takový bordel předtím nebo ne. Jestli to na mě jenom hráli. Dali mi tam schválně míň. No, nepřehodil jsem to. Takový bordel tady všude. Tak nějak jsem doufal, že tohle nebudu muset dělat. Že jsem si tím prošel v tom demu. Hodiny celkem fungujou. Klikalo to tam, tak já bych tam klidně nechal. Auto nikde. Dobře. Co je tohle? To tam určitě nebylo. Takový bordel. Tak. Zahraješ někdy varhle? Jasně, jasně, to víš, jo. Tak ale teď mám toto. Ale určitě si dám, to se toho nebojí. Já jsem pár dní zpátky jsem hrál, ale nestreamoval jsem to, víš, protože teďka ženská má jinak pracovní dobu, víš. Takže do 5 jsem out. Takže nemám na to tolik času, no. Hezky. Ty si koště. Koupím, až tady všechny ty pičoviny vyházím. Další dvě nový zprávy. Chci povyházet ty hovadiny, co sem jako nepatřejí. Ježíš. Tak. No jasně, že ne. Jasně, že se netrefím. No tak aspoň tak. Tak jdem. Tak. Však já můžu od 4. Zítra v pondělí a středu. OK, hele, vždycky mi napiš. Na Steamu. A já ti řeknu, jak jsem na tom. Hezky, já můžu na střechu, jo. Tam předtím nebylo. Hodně věcí tady pozměnili. Tak. Žádné, jo? Dobře. Jdem koupit koště. Pošta. Tankování. Nebudem číst, ne?
Pošta zametání. Nebudem číst. Takže náhradí. Koště. Dobře, no. Ty vole, si dělali ty stopy, ne? Ty vole, to taky musí být. Rohošku tam dám. Jestli něco takový je. Ale borec. Nazár. Baba, sorry. Dal jsi mi navíc? Stav paliva je nízká. To ne. Ty vole, dělal jsi tady bordel, ne? Pěkně se tady uklidím. Objedete odvoz odpadku. OK. Takže. Dodávka. Dodávka paliva. Byla snížena. Dobře. Tak. Odvoz. Jedna. Hele, co tohle? Jo, Denis, ten si občas objeví na stanici. Ale já nemám co po něm hodit. Ty zmetku. Metku. Hajzlík jeden. Další pašta. Zákazník a palivo. Jsem tam, hele, policajt. Flusne mu do toho. Ty vole, dobrý, další dvě paliva. Dáme tam trošku turbínu. Ty vole, no. Malický váleček. Tak, nasaď to tam. No vidím, ale musíš mi to napadnout. Hele, musíš počkat. Tam taky předtím nebylo. Myslím, že to palivo tam bylo hned. Nemusel jsem to řešit. Tak dělej. Jo, aha. Tak ne, to byl na bordel. Dobře, no. Tak čím to vymalujem? Myslíme nějakou hezkou barvu. Tak. Chceš-li začít malo, pokud přejdete, blablabla. Mhm. Já musím jít zelený. Aha. Jo, takhle. Už tomu rozumím. Dobře, tak já bych vybral asi tuhle. Uvidíme, jak se to bude za barvu. Docela mě to zajímá. Tak to je takový divná barva.
Tak, kolik chceš natankovat, kámo? Niky. Divná barva, nemyslíte? Pokusím se být zeleným. Až tak tam pak změníme barvu. Červeno-černá. Já bych si tam dal modrou, víš co? Já mám rád modrou. Ale... třeba na tomhle nebudou vidět ty nápisy, co tam dělá, víš, Ichtil. Denis, postrach ulice. V mým případě postrach stanice. Vidíš to. Jde to samo. Jde to jako po másle. Ne. Kolik mám peněz? 186 dolarů. To asi není moc, no. Bych to tak typnul. Držím. Sakra, nemůžu si najít někoho, kdo by to natřel za mě. Tyvo, ještě rámy. A tak rámy už udělám jinou barvou. Nějakou světlou. Toalety. A vezmu to kolem do kolečka tady tímhle. Pak přesedáme na ty podpěrné rámy. Ještě vnitřek, ty jo. Bych to chtěl přejmenovat. Kajo, sice se toalety hnědou. Ahoj, jo, zdravím tě. Vítám tě tady. Už jsi bavendo. Jo, hnědou, kdyby náhodou, jo, to tam někdo doposral, tak ať to není vidět. Zákazník. Hele, vydržíš, zákazník. Hned jsem u tebe. Ty vole, jakou lepší káru bys neměl. Přijel jsem to trochu. Zase, když to přejedu, dá mi víc peněz, ne? Nevím, jestli je lepší to radši přetáhnout, anebo to nechat přesně. Ježiš, čím jsem to? Čím jsem to natřel do prčic? Jo, on to automaticky dává do bílý, jo? Kaž, jaká je tohle? Aha, to by šlo. To je přesně. To sem pasuje jak prdel do hrnce. Tahle barva. V tomhle prašným prostředí. A v okra nic? Nemůžu natřít jenom okýnka? Jenom tohle bych chtěl natřít, ale to asi nejde. Budu muset natírat i střechu. Jo, to mám tolik pošty.
Jako já jsem myslel zvenku ty toalety, nebo jsi myslel vnitřek, až mi ho zpřístupněj? Ty vole jo, střecha taky. To je docela dobrá barva, ne? Dáme... Vím, že pokud to půjde, ale byl to spíš vtip. A já to tam klidně jako na... nastrkám. Tyvo, jakou mám brát barvu střechy, borci? Mám mu nechat? No jako není špatná ta barva. Ale... Byla tadle? Testnu to tady, třeba to nebe... Kaž. Třeba to je taky zelená. To se mi docela líbilo to původní, jak to asi nechám bejt. No to je kára aspoň. Okay, Oldmobile. Díky. Najděte ten správný nástroj pro vloupání se do kufru auta. Ten správný nástroj, jo? Šperhák. Otevřít zámky. Tak, to bude pecka. Takže. Jedna. Pokud se šperhák nehýbe, zkuste jinou pozici. Dobře, zkusíme to úplně doprava. Ne? Tak trošku vejš. Hihi. Kresba Dust Bowl. $17. Dobrý, hele, to můžu, ale musím prvně vymalovat. Tak tohle už asi vymalujem bílou, ne? Mi tady bylo trochu světla. Mám, že to tady nezadiskám tu podlohu, bych si tady nemusel ještě zametat. Jak si vydělávat pořádný prachy, sakra. Jsem zvědavý, na co všechno tady mysleli. Díky. Jo, tak ta bílá asi. Ta bílá asi půjde. To v ty základní hře to teďka pěkně stížili. Že tady tenhle bordel jsem tady neměl. V tom demu. No, pak zavisím teda ten obraz. Nazdar, drako. Nazdar, ty draku, jak se máš? Tyhle, neslyšel jsem toho hajzlika. To Denise. Nestříkal mi tady. Tuto nekřesťanskou hodinu. Mohlo být líp. Jak to?
Říkáš, jako kdyby bylo ještě hůř, tak se stalo už posereš, jo? Moc práce. No ale zase, když je moc práce, je moc peněz. Vždycky může být líp, ale i hůř. No, no díč. Fakt tady bylo aspoň pěkné. No. No právě. Někteří tvrdí, že peníze nejsou všechno a že nejsou na prvním místě, já bych řík, že jo. Protože bez peněz nepozveš ani ženskou na panáka. Bez peněz ani nemůžeš být u porodu. Protože tě hnedka po tobě chcou píňošky. Kaš? Já, ale proč, vole, ho nevidím pořádně, je to takový, vole, mazlavý. Hej. Ještě by to chtěl nějaký peč, hoši. Trošku se vám to tady jebe. V dnešní době si bez peněz ani nevrzneš. No, tak to asi ne. Nebo spíš určitě ne. Nealkoholické nápoje. Velký regál na nealko nápoje. Ty vole, můžu? Já dám malý regál. Na svačinky. Dobře, na svačinky dám velký. Jo ty vole, já ho nebudu mít kam dát, ale. Tak. Chtěl postavit, ten vypadá úplně jako debila. Ty vole, brouček. Nazdar, chceš plnou, doufám. Do malinkýho auta je potřeba podat nádrž. Díky. Tak, teď malou. Třeba zase to je takový nějaký. Že to bude vypadat, to bude aspoň... Jo, že tam je své okno, jsem na to zapomněl. Kaš? Jo, to vypadá. Další parkovací místo. Dobře. Tady jsem to vyčistil. Věděl jsem proč. No. Koupit zdarma, pecko. Víc nemůžu, zamčeno. Dobře. Pošta. Cyklus odpadků, zase jsem byl spíš stručný. Bla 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 bla. Klen se, čím se odpuzený štín. Jasně, já jsem to byl úplně jasný. Denis, Něco ním hodit, pecka. Otevírání zámku. Ty vole. Je tady víc takových aut? Jakože bych otevíral jejich kufr, to by byl drsný jako. To projdem pak. Ty vole.
Jako můžu, ty vole, můžu, mistr, aha, takže můžu. Jestli chceš dobrou japonskou hru, tak je dobré Scarlet Nexus s originálním japonským dubbingem. A to je... Jaký žánr té hry, prosím tě? Přijměte hovor od strýčka, mhm. Na to si počkáš, hochu.